kluci měli teď pár dní volno, s tím, že měl nějaký individuální plán, vyloženě to dovolená nebyla. No teď máme jednofázový tréninky, s tím pochopitelně doplněný posilovnou a kompenzací a regenerací a tak dále. A kluci do toho naskočili, myslím si, že parádně a není na co čekat. No tak já si myslím, že hlavně počet. A včera jsme byli vlastně jenom jednou dohromady a teď už hodinový cykly na ledě po 15-16 hráčích, a aby to mělo i trošku nějaký smysl, nějak si trošku kluci zabruslili. Včera to bylo hektický, tady jsme měli ještě wingate testy a tyhle ty věci okolo. A teď už děláme situace 1-1, 2-2, ale i herní, který nás budou čekat, to znamená přechod modrých čár a tak dále, už je to normální příprava. My využijeme tento turnaj pro širší kádr, pro i hráče, co jsou tady na tryout, ale hráči základního kádru tento turnaj hrát nebudou. Máme 14-denní tryout, to znamená těch 14 dní je určený na tohleto a potom se to bude krystalizovat jak dál, jestli i některý kluky uvolníme na nějaký případný hostování do první ligy a tak dále. Jo, já jsem tady nadšený, jo, je to prostě pro mě fajn, že jsem tady, že jsem v tomhle městě, že jsem v tomhle klubu. To je zatím, a nejenom zatím, to budou určitě převažovat jenom pozitiva. Zimák je v centru města, je to výhoda i pro nás, jak se tady pohybujeme, takže vnímám to, že Pardubice, to je hokej. My jsme se o tom bavili, čím jsme starší, a teď myslím, i když jsme byli hráči starší, tak my jsme se dokonce i těšili na tu letní přípravu, která je méně psychicky náročná, takže my jsme si to užívali i v létě. Teď je to, co patří k tomu hokeji. Věřím, že takhle asi kluci někteří hráči ještě nepřemýšlí, ale pochopitelně hlavně oni se těšili na ten let, že už přijde to, co umí a co je možná i malinko pro ně lehčí se sklouznout po tom ledě.